V Hradci Králové se od 21. do 25. března koná v Biocentrál festival Jeden svět. V pondělí bude zahájen filmem Zatracená práce, popisující život a těžkosti redaktorů jednoho z posledních svobodných ruských médií TV Došť. My jsme se snažili vybrat hlavně filmy, ke kterým by jinak náš divák neměl přístup. Celkem bude v rámci festivalu v Hradci Králové uvedeno 11 velice aktuálních snímků. Kromě toho úvodního filmu, já bych určitě diváky pozvala do elektrárny Hučák, kde budeme mimořádně promítat film Severní proud v originálu The North Drift, který je o tom, jak se odpady z evropské říční sítě dostávají do oceánu až za polární kruh. Je to německý dokument a je výborně natočený. Kompletní program a další informace naleznete na webu Biocentrál nebo Hradec Králové.org.